Tak ahoj, já vás vítám u nového videa a tohle to je po dlouhé době nějaký kosmetický haul, nějaký, kde je jak pečující, tak dekorativní a dvě věci navíc. A ty dvě věci navíc jsou z levných knih a jsou to knížky. To knížky, koupila jsem si tyhle ty dvě. Jo, vím, nemám čas číst, ale prostě nakupování knih je jistý druh relaxace, takže koupila jsem si v levných knihách knihu Kamarádky od Dory Held. Koupila jsem si to, protože se to jmenuje Kamarádky a protože ta spisovatelka se jmenuje Dora. Je to asi německý, něco jako Sex ve městě, ještě jsem, kolik jsem přečetla stran, 27, takže vám o tom fakt nic moc říct nemůžu, ale levné knihy a knížky, znáte to, prostě kupujete i to, co nepotřebujete a nějak se tím rozšiřujete obzory, ale vlastně jsou to nějak občas i nějaký brakovky, zároveň tam seženete docela fajn klasiku. No já nevím, pro mě jsou levné knihy něco jako asijský e-shopy, nikdy nevíte, co koupíte, jestli vám to nakonec bude sedět nebo nebude sedět a tak. No, přirovnala jsem levné knihy k asijským e-shopům, výborně. No a potom jsem si koupila knihu lyží od Breda Meltzera. Moje skloňování mě není úplně kvalitní, no a to má být nějaká jako detektivní honička po nějakých knihovnách. Vůbec nevím, vůbec nevím, co od toho mám očekat. Velmi se mi líbí obal, takže to byl důvod, proč jsem si ji koupila. No a jdeme na to, o čem tenhle ten jakoby YouTube kanál je. Z velké části a to je kosmetika, takže jdeme na kosmetiku nejdřív pečující. Koupila jsem si znovu tuhletu bylinou koupel s eukalyptovým olejem od Balei, stojí asi 40 korun, myslím, no 50, je jedno, prostě levná a hrozně krásně voní po tom eukalyptu. A pokud máte rýmu, jakože já ji teďkon fakt mám a pravidelně se ji snažím nějak zbavovat v tomhletom období, tak tohleto voní tak trošku jako kapky do nosu, nevím, prostě v tom je ten eukalypt fakt silný. A když to inhalujete a jste v té vaně, nesmíte tam teda být jako půl dne, protože pak to nemá úplně účinek, ale když je to teplý a vy to inhalujete, tak to je fakt jako dobrý v období chřipek, takže tohle je fakt fajn. Když jsme v koupelně, tak jsem si koupila šampon, koupila jsem si tenhle ten Head & Shoulders Apple Fresh a proč jsem si ho koupila, protože mě strašně krásně voní a vyhovuje mi teďko na vlasy a prostě je to velká flaška, já mám dlouhý vlasy, takže mi to třeba chvilku vydrží a bylo za nějakou fajn cenu, třeba stovku a to mi přišlo dobrý za 400 ml, takže šampon. Více se dozvíte ve spotřebováno. Potom tady mám dvě věci, které jsem dostala. Jedna z nich je tenhle ten Playboy sprcháč, tenhle ten Pimp Up Play It. Nevím, jak přesně se to jmenuje, prostě to vypadá takhle. Voní to tak jako sladce a dívče a jako feminem, takže dívčí vůně, sladce, tak jako nemejdlovitě. Nemá to úplně nějakou silnou vůni, je to za mě příjemný a takový sladký, jaký holčičí, prostě typická holčičí vůně, nevoní to jak melon, voní to jak taky holčičí sladký vůně, nedokážu to popsat. Takový něco, co bych od Playboye vlastně očekávala, takový lehce možná lolitkovský. Takže to teď někdy budu zkoušet, až dopotřebuju nějaký ty moje body shell sprcháče. A líbí se mi, že to balení, že tak jako neklouže z ruky a je to docela praktický. A tak. No a ještě jsem dostala Rexonu. Já tyhle ty Rexony mám docela ráda. Já používám tu, co používají všichni, a tu si dávám většinou na noc. A protože ona funguje přes noc nějak líp, fakt to tak je pro mě. A potom ráno už se třeba jenom něčím takhle lehce stříknu pro pocit a jdu do školy, takže mám další a zrovna tohleto. Nevoní. No taky to voní tak jako mejdlovitě a tak jako příjemně lehce. Asi si k tomu čuchněte sami, moc to nedokážu popsat. Jdeme dál. Koupila jsem si lak na vlasy, protože prochází plesová sezóna, měla jsem svůj ples a laku na vlasy není nikdy dost, když chodíte po plesech a máte nějaký složitější účesy. Vyčesávat to je fakt zlo občas. Ale zrovna tenhle ten se docela dobře vyčesává. A je malý a je do kabelky fajn, takže tenhle ten lak mám fakt ráda a je levný.
Pak jsem si koupila ještě jeden šampon, tady mám, a to je od Alverde. Šampon pro mastné vlasy s kopřivou a meduňkou. Mně se trošku víc mastí vlasy teďkon, mastí se mi i pleť a je taková problémovější. A to je tím, že maturuju a prostě toho stresu je najednou nějak jako víc. A já jsem se rozhodla, že zkusím šampon, který je na mastné vlasy. A tak jsem si vzala tenhle, protože je přírodní, já mám Alverde kosmetiku, co týče šamponů, ráda. Tenhle šampon voní tak jako bylinkově a zároveň v tom je takový podton tý Alverde vůně, což mají podle mě všechny ty jejich přípravky, mě to úplně nevoní. Ale jestli mi to prodlouží, že si ty vlasy nebudu muset mýt často, tak jako třeba pro mě je často obden, nebo no prostě obden je pro mě často, já chci prostě delší úsek a tak to normálně s vlasama mám, že se snažím dostat do mýho normálu. No a tak jsem si koupila šampon, ještě vám o něm fakt nic nemůžu říct, ještě jsem ho neskusila. No a koupila jsem si i masku, tuhle tu Swiss Eau Pair, což je jakoby taková ta modrá maska, no modrá fialová, taková ta. A já jsem čekala, že bude fialovější a ona byla taková jako levandulová, taková jako nemoc fialová. A já jsem to použila, teď to mám všude. Já jsem to použila, jakože jsem si to dala fakt jako masku do vlasů úplně všude. Počkala jsem 30 minut, tady píšou 2 až 3 minuty, tak já jsem dala 30. A potom jsem ty vlasy jakoby dvakrát umyla, abych tu masku fakt vymyla z těch vlasů, protože teď se mi rychleji mastí vlasy a já k ním dám olej ke kořínku, že jo? No, masku ke kořínku. Takže jsem to umyla dvakrát a teďkon ty vlasy tak mám udělaný a musím říct, že se mi fakt líbí. Já teda půlka masky pryč, že jo, za nějakých 80 korun, ale nevadí. A ty vlasy opravdu nemají žlutý nádech, jsou takový za mě víc blondětější trošku. A fakt se mi ten efekt líbí a musím říct, že se mi to jako, že se mi ten, jsem splnilo to účel za mě. Nevím, nikdo asi toho nevšim, že mám ty vlasy blondětější, ale já je trošku, jo. A líbí se mi to a mám to zase za takový jako, považuji to za takový jako lehkej přeliv. No, pak jsem si koupila ještě Rival de Loup. To je jakoby voda ve spray, já to hrozně ráda používám na obličej. Tahle ta stála, ta Rival de Loup, myslím, že je obecně asi úplně nejlevnější. A i veganská a stojí asi 35 korun. Což je fakt super, protože já to mám ráda prostě jenom jako osvěžení. Teď to nebudu zkoušet, mám make-up, ale v létě, anebo třeba když se odlíčím, tak je to opravdu moc příjemný. Koupila jsem si i takovýhle kartáček, který teď testuju. Je od For Your Beauty, což je, myslím, značka Rossmana, má to takhle štětinky a není to Clarisonic a ty štětinky jsou takový pofidérní a nevím moc ještě co s tím. V každém případě docela je to příjemný, když si tím jako, oni jsou zaprvé dost měkký, ale je to příjemný, když si tím jako pracujete s nějakým gelem po pleti. Tak nevím, teďkon to zkouším a uvidíme co s tím. Stáhlo to do 50 korun, takže se na to úplně nějak jako nemůžu nějak třeba zlobit nebo tak, ale to prostě něco jako zubní kartáček na obličeji. No a potom tady mám jednu věc, co je pro mě momentálně jako fakt zázrak a to je tohleto mléko od Mixy a je pro citlivou pleť a mě teďkon, jak je zima, tak můj atopický exém a podobné věci se vždycky zhoršují v zimě a tohleto to dost zachraňuje a vůbec jsem to nečekala, koupila jsem si to prostě jako nějaký obyčejný krém a tohleto s tou mojí vyrážkou občas nebo tím dělá opravdu jako zázraky, kdy ona je opravdu lepší na té mojí pokožce a z toho mám radost, je to velká flaška a prostě krásně hydratuje a můžu, teďkon mám od Mixy asi 5 věcí a všechny jsou absolutně skvělý, takže jo, Mixa jo. No a potom jsem udělala objednávku na dekorativka.cz a dali mi k tomu takhle masku od Himalaya Herbals a Normal and Oily Skin a já mám pocit, že já tuhle tu masku nemám ve vzorečku, mám ve velkým, v každém případě dostala se masku na moji teďkon problémovou pleť, jsou masky prostě základ, takže děkuju. No a jdeme k tomu, co jsem si na Makeup Revolution, už jsem vám to prozradila, co jsem si na dekorativce objednala. Tada, je to nádherná paletka od Makeup Revolution London, jmenuje se Euphoria. A je to, jsou to jakoby oční stíny i jakoby konturovací set. Já jsem to pořídila na cestování, protože jako přebíhám a prostě je dobrý mít v kosmetické taštičce
něco jako je tato kráska. Zkusím, abyste to viděli. Má tam tvářenku, rozjasňující pudr, bronzer a 2, 4, 6 očních stínů. A čím bych začala? Tvářenka je absolutně nádherná. Když vám prostě ukážu, je trošku jako, jestli znáte Gold Roses, nebo jak se to jmenuje, od Slíku, tak to je prostě stejná tvářenka, jako opravdu stejná. Nádherně se tak jako do zlatova leskne, nevím, jestli to vidíte, ale prostě tak. No a pak je tam bronzer a rozjasňovač. Musím říct, že bronzer na mě opravdu práší, já jak moc nevnímám ty prášivost těch produktů, tak opravdu práší. Rozjasňovač je absolutně boží. A bronzer není úplně nejlepší bronzer, jaký mám a znám, ale na to cestování je v pohodě. No a potom tam je 6 očních stínů, přičemž já mě trošku mrzí, že jsou všechny takový světlý a že tam není třeba žádná černá nebo opravdu tmavě hnědá, kterou by se daly dělat takový ty kouřovky. Tohle to jsou stíny na každodenní nošení a když vám je ukážu, tak vypadají takhle. Pigmentace je střední, taková jako bez problému, nepřeženete to s tím. Mně se to jako líbí, když vám to ukážu takhle, tak ta pigmentace je pěkná. U některých paletek mám samozřejmě větší pigmentaci, ale zrovna u této mi to jako vyhovuje. Ještě vám ukážu ty světlý stíny, které teda budou na tom jako hůř vidět na té mojí ruce. Ale jsou pigmentovaný opravdu pěkně, už jsem ji několikrát použila, hezky se lesknou a uděláte k tomu třeba jenom linku nebo řasenku a fakt to vypadá krásně a tuhle tu paletku já mám teď fakt jako prostě jich nosím sebou, no, mám ji ráda. Takže moje cestovní paleta. No a ještě jsem si tam objednala fixační spray na make-up, tenhle ten taky od Make-up Revolution má tu stříčku. Já jsem ho použila, když jsem měla ples, tak aby ten make-up držel, dala jsem si bázi pod to a dala jsem si tenhle ten fixační spray. A musím říct, že to opravdu prodlužuje výdrž make-upu a hlavně, pokud máte to přeženete s pudrem nebo má takový ten cakey efekt na obličej, tak když si tohle tak jako stříknete na ten obličej, tak to tak jako, to je takový jako osvěžující a ten make-up si tak jako jinak sedne a vypadá mnohem víc přirozeně, takže pro mě skvělá, skvělá věc. Mám to ráda, až mi to dojde, koupím si to znovu. No a ještě jsem si objednala jednu věc, který jsem potom byla hodně překvapená, když přišla. A je to Scandalous Shade Lipstick v odstínu Crime. A já jsem nějak jako neočekávala, že bude tak řvavá. Mně se jako líbila a tak jsem si ji objednala. Mimochodem, to, že to má nahoře tohleto, to už mě vždycky zaráží. A je to prostě taková jako hodně fialovo řvavá barva, kterou vám dám sem. Fakt to je jako řve. A moc nevím, co s tím. Rtěnka je skvělá, krémová, krásná, jako opravdu perfektní vlastnosti rtěnky. Nevydrží celý den, ale to je, protože je krémovější a nevysušuje zase rty díky tomu. Prostě nádherná a musím říct, že od Makeup Revolution nejspíš objednám ještě nějaký další rtěnky. Jsem trošku rtěnkofil, takže jich mám opravdu hodně a rtěnky miluju. Ale tenhle ten odstín je opravdu hodně řvavý a asi ho budu používat jaro, léto víc než teď. Ale vidíte, to je prostě šílenost. No a když už jsme u rtěnek, haha, světlo, dej mi světlo, bože. Ještě mi dej světlo. Teď mám ještě jednu a tu jsem si koupila od Essence a je to odstín 03 Come Naturally a je to taková hodně hnědá taupe barva. Taková hodně originální. Mám ji teďko na rtech, vidíte ji tady, ona je taková hnědo taupe, taková hrozně zvláštní odstín a je to z té nový kolekce teďko, jak je. A přijde mi absolutně nádherná, opravdu ji jako mám moc ráda, přijde mi jako originální, osobitá, jiná. Není to prostě červená, není to jenom béžová, prostě má svoje kouzlo. Ty rtěnky obecně, teď ty nový, jsou opravdu moc krásný. Já kdybych neměla hodně béžových rtěnek, tak si je koupím klidně všechny. Ale tahle to mi přišla opravdu něčím jiná, takže jsem si ji vzala. A vzala jsem si ze stejné kolekce i stín od Essence I Love Nude od stínu 03 Creme Brulee, což je prostě nude barva, která je úplně stejná jako moje víčko, ale tak jako ho zmatní a udělá ho takový jako hezčí. A když vám ukážu, je to takovej saténový efekt toho stínu, vypadá takhle. Já ho nemám už kam dát. Vy ho stejně neuvidíte, je tady úplně dole.
úplně dole, tady, tady, úplně dole, nevím, jestli ho vidíte. V každém případě krásné ty stíny, ještě nejspíš půjdu do nějakých, protože mě opravdu oslovili. A je hrozně příjemný, je takový jako everyday stín prostě. Ještě jsem si koupila ve slevách od Essence tenhle ten stín. Je to odstín 06 UK Stonehenge, mimochodem skvělý název. A je to takovej ten v této tubičce, který je za mě prostě Color Tattoo. Mně nevydrží se tak extrémně dlouho jako Color Tattoo, ale vydrží mi dost dlouho. Teď jsem si ho dala moc na tu ruku. Vidíte ho tady. A on, když zaschne, tak opravdu krásně drží, leskne se za mě velice pěkně. Fakt krásný stín. A teď je mají ve výprodeji, protože nejspíš stahují z prodeje, což mě je dost líto. Jak vidíte, jak vypadá takhle. A mně se to fakt líbí na... No, prostě se mi to líbí na těch očích. Měla jsem ho dneska ve škole, vydržela celou školu, teď jsem si udělala takový výrazný linky, ale fakt krásný stín, doporučuji, jestli ještě někdo uvidíte, se na ně podívat. No a koupila jsem si jednu takovou šílenost, což je modrá řasenka, já to hrozně ráda nosím na spodní řasy, jako takový ozvláštnění make-upu a hlavně na nějaký party to vypadá podle mě absolutně skvělé, takže modrá řasenka taky ve výprodeji, zrovna tenhle ten odstín, super. No a ještě jsem si koupila linky od Dermacolu, taky byly v nějaký slevě. A jsou to tyhle takový hodně uzoučký, krásně kreslej, mě se s nima dobře pracuje, to hodně úzká linka se s nima dá vytvořit. Takže za mě super. Pak jsem si koupila něco, co je absolutně nedosažitelný občas v českých drogériích, a to je Alverde gel na obočí v odstínu brown, brunet, nebo prostě pro blondýny, ten světlejší. Zase každodenní záležitost, urychlí to všechno, je to fakt fajn, vyhovuje mi to hodně na moje obočí a když to uvidíte, tak to zkuste. No a pak jsem si koupila řasenku, která je za mě obrovský objev a je to Lash Sensational od Maybelline, taková tahle nová s tím kovýmhle kartáčkem, která je spokojená, takže fakt skvělý nákupy. No a to bylo všechno, doufám, že se vám video líbilo a mějte se fajn, čau.